Ach jo. Jo, nebude to úplně zase tak jednoduché, no. I když se mně zdálo, že jsem to jako dával v pohodě, když jsem si to hrával, no. A se jsem těch pár smrtí trochu vypustil, no. Jsem zase zvědavý, jestli sem zase přijde ten ghoul. Zás prostě. Ten jde zařve a pak ten se někde vynoří. Fakt nevím. Nemám šajnýř. Co tohle má znamená, že teď bude strýček? Nebude, ale tady psisko. Psisko, o, dokonce dvě, hoj, teďka se tady střídá, než dejme dva duchové. Teďka dvě psiska. Jo, dobrý. Že pak dva ghoulové s duchem. No, jak říkám, není to úplně výhodné. Už jsem to vždycky ani nemusím chodit, ne, již tam je ta lékárnička. Tak já píchám na lékárničku, půjdu dál. Tady není, jo, chlapec, dobře. Co tady dál jest? Bude se skrývat za povedené dobrodružství. Ujujuj, tady jsem zas. A to jako proč? Proč to tady padá? Já mám furt dojem, že tady prostě někdo je, no, a to je jedno. Doufám, že bude tady už náš. A tady klíček. To je dost dobrý. Ale rád bych zachránil i toho strýčka. Ježiši, počkejte s tím útokem. Rád bych zachránil. Třeba další. Oh, fujky. Dobrý. Jsou mrkve do svíčkový, když to bychom měli celkem černou svíčkovou, což asi úplně nechceme. Dobrý, máme klíček. Než tě ozářím, abych měl šanci si vybrat ten meč, on to občas nereaguje. Jsi byl teda dost dlouho ozářen. A se tam dolů pak stavím pro tu lékárničku, no, protože ji budu potřebovat. Každopádně, když se podívám, na čem jsem to vůbec sebral klíč. Východní věž, aha. To bylo vlastně, když se vrátím dolů. Bylo to myslím, že tady v tom východním křídle, že to je jasný, že to východní věž. Ale teď to asi není ono, co? To je klíč od pevnusky, jasně, to je ta pevnuska číslo 2. Dobrá tedy. Asi se tam nestavím, no, asi se tady stavím pro tu ochranku, ochranku, životy. I když si myslím, že asi tady dostanu na prdel. Díka to nebudu kládat rychle, protože to rychlé uložení si myslím, že bylo dobré, já to uložím na to tok. No, prosvěštím to, no jo. Doufám, že mi to se mi to vyplatí, že mě aspoň to zdraví nechá, když 29, nebo jsou zase dva. Tak to píchám, to nemá cenu. To radši půjdu ještě s více životy, než abych šel přímo na smrt. Dobrý, no, teď se tady trošku zase nouze, no, projevuje s těma životama, no, uvidíme. Jak to bude dál? Se musím na to protáhnout, no, ještě se napiju. Já se omlouvám, je to přechokou, prostě se z ničeho nic zminimalizovalo, prostě na plochu. A já pak vždycky, když to jakoby dám zpátky, abych jakoby mohl hrát, tak se to vždycky nějak brutálně zasekne, prostě a furt to bliká, bliká, bliká. No prostě, se to, prostě mi to jakoby spadlo, dejme tomu, nechme to tak. Dobrý, každopádně jsem to využil aspoň k tomu, že jsem si došel už k tej věži takhle. Ať to nemusím nějak dál prodlužovat. Oj, a tady muset asi zachránit bábinku, ne? Tady myslím, že byla, nebo teda já jsem to tak měl. Ne, ale asi ne, tak nic. Jo, teď to byl taky cekem, jsem tady z toho byl. Uj. Nepokojivá hudba. Taky jsem z toho byl celkem vycvaklý, jsem tady to viděl, jako celkem zajímavý to tady je. No nic, dáme to a jdem nahoru a teoreticky myslím, že tady. Tak to je možná asi až nahoře, tam by měla být právě uvězněná. Jedna ještě ta ženština. A myslím, že právě já bych to svou tak muset zopeřovat, myslím, že s nějakou jako s nějakým už takovým větším nepřítelem, myslím si, že to bylo nějak tak udělané. A tady budou loupežníci každopádně nad vámi, jo. Ta hudba je fakt dobrá, ale ono tady dolů, to jsem teďka trošku zaváhal, no. Nevadí, přeskočíme na tu druhou stranu. Jo, tak to tady trochu se mnou skáká, to je takový nebezpečný. Přeskočíme na ten druhý teda, hopla, tak. Jsem nevěděl, že to bude jezdit takhle často. Každopádně dobrý, už to vím, takže rychle, nebudu se tady už kochat a prostě půjdu prostě. Tam to se tam hejbe co? Jo, to je ona, je to ona, je to tak? To vypadá, že to je ta bábinka. Hele, na ty skutky. Aha. Tetička Sofie, je to tak?
No já jsem tady nahoře, dávej pozor, že si zkus zjistit, jestli budu muset osvobodit. Jasně, je to tak no, musí jít nahoru no. A je to jistá past, hm? No jo, dobře. A už po mně střílí, už po mně střílí. Udělám to takhle, že to tady rychle uložím. A vytáhnu si tak na něj zbraň. A tak toho moc nezasáhlo. Ale on zasáhl úplně do mě, já si vymluvím, jestli ten revolver, to bude jistější. Přece jenom než to nabije, že jo, tu perkusní zbraň, nebo jak se to jmenuje, tak to prostě huku trvá, no. Takže jo, to ale dobrý, aspoň že tak, aspoň že jsme se dostali celkem dál, a já doufám, že tadyhle ta ženština nezmizí, tady ta tečička Sofie, že prostě z ničeho nic se tady neodpoutá, to nejde tamhle jeden, jo, já zasáhnu se mu jednou, to dobrý, ale štěstí střílí celkem mimo, což mi v tuhle chvíli celkem jí vyhovuje, protože já taky občas střílím mimo. A on má pušku, kam? On má tu mušketu už. Klídek, nebreč, nebreč tě to. Nebreč. Já tě osvobodím. A já bych ještě viděl, že tam, jo, tamhle, už ho vidím. Ale evidentně moc dobře nezasahuju. Já se na ní zkusím vzít, ano, mám na ní náboje, mám, výborně. A tamhle, takže takhle jo. Tak, to... a teď jsem ho vypnul, ne? Já bych řekl, že jsem ho vypnul. Vypadalo to, že jsem ho vypnul. A doufám, že se nemýlím. Tak je to lepší být ostražitý, jo, že ho tady ještě můžou v klidu být nějaký. Ale myslím, že tady byly jenom tři tady bývaly, no. Jak dva s mušketou, ne? A jeden... No, to je jedno. Jo, hele, to jsem vám zapomněl, ale... Se to tady rozsype, no jo. Sedí po tomhle maličkým trámu a to se dá zvládnout v pohodisu. Jo, ale tam máme lékarničky, tak to si samozřejmě vemu, to se hodí. Tak ještě tadyhle tu jednu lékarničku z Nejanči teď nespadnu, no výborně, to jsou vlastně velký lékarničky, takže to je dobrý, 87, to je dost dobrý, měl jsem 27. Jo, klídek, tetko, klídek, teď jdu nahoru si dát velký zápas, já to tady uložím. Protože teďka tady myslím, že fakticky bude nějaká ta upírka, nějaká ta větší, která jako dost vydrží a já... No, jsem na dole warwaru moc. Hej, dají, když tak zkusím nějak umlátit mečem. Tak, ale počkej, ještě tady se podívám sem to, než půjdem ven. Jo, tady mám lékárničky, výborně, jo, tak jo, dole warwaru, no super, tak to pak použijem. Tak jo, jdeme ven. Ráno, tady přiletí. Tak je to upírka, no. Spíš upír. Karatista upír. Ale já myslím, že to bude cajkový, snad. Ojojoj. No jasně, tak to úplně cajkový nebude. Karatista upíre. Tak, pořádně ho vybombit. 8, co? Musím mít někde životy ještě. Asi, viděl bych to na životy někde tady, ale teď nemám moc čas. Dřevěný kůl jsem sebral, no. To je dobrý, těch mám celkem dost, jako už. Za tu dobu hraní! Co? Ten se tak pěkně poskakuje, ale už bys mohl vymřít, jak říkám, no, je to... Jeden z těch, co hodně vydrží, no. Je pan veliký, no. Řečeno po anglicku boss fight, no. Takže tady se ho nedá nic svítit, tak já nevím, tak já zkusím ještě použít ten revolver nejdřív. Možná by na ně mohl... fungovat krucifix, i když to asi ne. Jako nebo už bych ho aspoň odstrašil, že abych měl jakoby šanci třeba si pak přeměnit zpátky. A když jsem sebral náboje, proč mám jenom 5, měl jsem jich mít aspoň 10 dohromady, no tak nic. A zkusím ho vypnout, uvidíme. Jo počkej, já jsem to vlastně tady ještě nesebral, já jsem Jarda. Tak, a teď tady... A mi se zdalo, že jsem tady předtím sebral do levelu, ne? Tady byly 4 lékárničky. No, tak asi jo. Tak pojď. Jedna, druhá, třetí, čtvrtá, pátá, nějak se mi to tady vykousává. Tak, no, tak to bylo zbytečný, to bylo zbytečný. Radši ho umlátím. Musím ho umlátit. Počkej, no, teď, přesně když půjde blíž. Přikladně, ten mi tak nehorázně ubírá. Jako na první dobrou, to by bylo dobrý, pokud vypnu, ale to už... Teďka nelze, už to hraju po druhé. A doufám, že to bude už jenom po druhý. Nechce se mi ho tady vícekrát ještě vybíjet.
Ale já se s tím furt stržovat. Teď mě zase, teď mě vypnuli ty jiné, ty straky, jenom co to tady lítá, ty vole. Ne, to je pravda, sebral jsem velkou lékárničku. A máme pane příteli. Oficiálně chlapec spadnul dolů, protože prošel texturou. Což není úplně dobrý, protože já z něj potřebuji mít klíček, že jo? Klíček, abych ji mohl osvobodit. Takže já musím za ním asi jít. No jo, ubírej mi, já musím jít na tuhle střechu za ním, no. On spadnul jako úplně dolů, jestli jo, to je pěkný. No jo, to je blbec. On fakt spadnul úplně dolů. Výborně, vypli jsme ho. To je fakt dost dobrý. Tak, to tady teďka uložím. No, myslím, že to pošinout, že jakoby vám tady ukazuje, kam máte jít, že jo. Když máte prostě splnit nějaký ten z těch jakoby relativně řekneme úkolů, tak vám tady prostě posvítí zeleně, no a tam máte jít. Což jakoby vás i napadlo, že asi máte jít tam. Ale tady to teda ještě jako nemůžu, jo. No, jasně. Jo, počkej, tak tady mi nedá klíč. Aha, to jsem šulin. Klíč mi dá tenhle ten čulin, co bude tyhle dole. Když takhle půjdeme po tyhle střeše, tak tadyhle je dňůrka. Ale ne, tam bude ještě jde. Tak ne? Ne, tak tady vlastně nic nebylo, já musím jít tam, jo, jak jsem to říkal předtím, no, ale já jsem si myslel, že to tady jsou taky ještě jinudy má jít tam. Ono to je úplně jedno, kdyma tam půjdeme konec konců, ale takhle ano, jsem to. Jo, a tamhle máme tu hrobku. Ten myslím, že vydrží snad nějaký aspoň 4 kuly, co jsem si tak zkoušel, takže já ho zkusím vyplout. Mám 14 kulů, tak je to dobrý. 14 kůlů. Tak pojď, ahoj pane. Ne, tak ne. Zabili jste usmír Desmoda, no jasně. Desmodus byl opravdu rukou hrabět, to je pravou rukou, aha. No tak jo, no. Teď můžeme zachránit to, no. Tetičku Sofii, no. Tak jo, jsem si tady nějakou knížku, hele. Ze spisu Jimvalda Voira. Voria. Rastrný panoupíro malá, čím se v kilenci, no, tak zvedeme na války, vlastně no. Dobrý no, zase nějaký, můžeme li říct si, zase tady svítí zeleně no, zase jakoby nějaký to trošku, jakoby do toho příběhu trošku vyprá, no, aby to prostě ten příběh zase dokonalilo, to je jedno, neřešme to. Já jsem se nemohl k tomu vyjádřit. Každopádně tady pozbírám a já ano, ano půjdem tam. Půjdem zase zpátky nahoru a ten osvobodit tetičku. Mám osvobodit tetičku, jen se to tady pozbírám ještě. Dřevěných kůlů sice mám už jako hodně, ale tak co, proč ne, že jo, oni se budou hodit ještě. A nábojnice tady hlavně jsou, takže jako, řekněte mi k sakru, proč ne. Tak, výborně, super. A můžeme jít teda nahoru, zpět. Počkej, jak to tady funguje? Jo, takhle, jasně. Nebo trochu zmaten. Nevadí, tak jo, vylezem nahoru. Kurva, no já hlavně se teď, ať se to teď nějak neto, nezasekne, jo, bych to nechtěl dát nějak zase odznovanou tak něco. Takže bych, můžu si tam něco do ruky, že jo, to by bylo celkem bezpečnější, než tady běhat jen tak s holýma pěstma. Tak jo, jdeme na to. Jo, asi dobrý. A já to teďka budu muset vlastně střihnout zase zpátky dolů. A vlastně tadyhle dole. Juj. No já jsem takový blbec, ani jsem si to neuložil, že jo. Trubka, fakt vůl. A tadyhle bude, můžu otevřít cestu, že jo. Jasný. Výborný.
Bylo by to výborný, ovšem kdybych měl teda těch 100 životů, no. No jenom 50. No dobrý, tak jako dobrý, no. Každopádně to tady teda uložím. Takhle. Tak ještě tadyhle dolů. Tak, super. A tady, jo, jsou tady životy. Výborně, 80 a ještě tady v tom budou, ne. No, tak se nic zase tak nestalo, ale bylo to zbytečné, no. Tak, nábojnice, všechno, všeho dostatek bude výborně. Slušivý, líbí se mi to. Dobře, to tady uložím ještě jednou a můžeme jít asi tam, no. Hele, o, tady máme taky ducha a máme tam další ukázanou cestu, kam máme jít. Tak jo, to rád tu vítám. Jo, nic dobrý, velký sál, dobře. Oj, no jo, ha, tady psisko. Čekej, psisko na psisko nic nefunguje takovýhodle. Prdele, počkej. Mě ani nechá vybrat zbraň. Tak, dobrý. Fujky, fujky. Dobrý, velký sál, no, tam si úplně nechce, no to bude jakový zajímavý, no. Tady bude to, no, počkej, duch, počkej si, až si vyberu na tebe zbraň, která ti nesvědčí. Výborně, super. Tak jo. Co další? Vím, že jich tady jako má být dost, ale... Já čekal jsem až dál, nevadí, dobrý, hele, nábojnice. Dnes nějaká knížka, hele, encyklopedie nemrtvých otce a vila, část druhá. Můžete si to přečíst, jestli chcete, já na to zvyseká píchám, protože nechci se tady úplně tím zabývat dlouho. Nejsem taky náhodou moc dobrý čtenář, takže takhle. Tak ještě tohle to otevřem, výborně, samý životy, teď je to celkem dobrý, ale zase tady je až moc. A to tam samozřejmě nevadí, čím víc, tím líp. Tak teď mám jít semhle, jasně. Mám to tady procházet, nebo radši ne. Ale radši ne, já se na to píchám, mám teďka všeho dostatek, takže... Mám všeho dostatek, takže právě... Proč bych měl, no. Píchám to, jdu tam a každopádně za chvilku to tady uložím, že jsem přechokou měl... Přechokou jsem tady zas měl už... Náznak toho, že mi dochází místečko, takže... Proto tady už... To brzy utnu. Ještě tady se kousek dolů a pro dnešek to bude stačit, protože to bude tak na aspoň na tři části si myslím, takže jsem to dneska udělal celkem dost. Jo, počkej, teďka... Kde? On je ze zdola, co? Nebo ne? Kde je? Jo, jde ze zdola, výborně. No tady jsem se asi takhle neměl úplně chodit, protože on si... No, a dobrý, a zase si pěkně krásně snížit schůdky, výborně. Že teda půjdu sem to, tady zase bude asi další, no jo, další dva protivníci, ale nemuseli by mě dávat takhle na prdel. A ten ghoul, no, ten ghoul, tak honem, rychle, krucifix, tak na douška, výborně, ale jako 28 životů, to už zase tak výborný není, nicméně tady máme, jo, 48, tak to už je přijatelné celkem. Vlastně to není nějak bohuví jak velký. Dobrý, sejdeme dolů. A tady bude asi konec, teda jak říkám. Co? No nemohlo být lékárnička, oni mi musí dát prostě dřevěný kůl. Výborně, jako bych jich neměl málo. Jako bych jich měl spíš málo, tak půjdeme sem to, tady to bude... Oj, no. Tam jsou zase lékárničky, to je dobrý. Jak říkám, píchám to dneska pro dnešek. Doufám, že se vám tady ta celá série bude líbit, doufám, že se vám tady ty videjka tři líbily. Můžete dát palec nahoru, můžete dát komentářek napsat, že jo, pěkný, slušivý, můžete dát odbírek, zdali se tvorba líbí, zdali jste ještě třeba nedali a chtěli byste dát, tak můžete se vydat na Facebook, tam většinou uvidíte jakoby nová videa, když nesledujete moc třeba YouTube nebo tak něco. A takhle, takže se těšte na další díly a čus.